Je rok 1918 a zuří největší válka, kterou do té doby svět poznal. Válka ještě není ani zdaleka rozhodnutá a stane se vlastně paradoxem, že o vítězství Trojdohody rozhodne událost uprostřed Ruska a že její průběh zinscenují muži, kteří v té době bojují za zemi, která neexistuje. A jejich vlastní soukmenovci zároveň bojují v řadách nepřítele. Mé jméno je Lukáš, jsem historický dobrodruh a tohle je příběh 14. května 1918, dne, kdy v Čeljabinsku proběhl incident, po kterém povstaly československé legie. Náš příběh začíná 3. března 1918. Toho dne je mezi ústředními mocnostmi a bolševickou vládou podepsán Brest-Litevský mír. Šlo vlastně o mírovou smlouvu mezi výše zmíněnými, na jejímž základě Rusko přišlo asi o 1 milion kilometrů čtverečních území, nestratilo ale jenom území, ale také asi čtvrtinu obyvatel a čtvrtinu celkového průmyslu vůbec. Díky tomu si ale bolševici zajistili mír s ústředními mocnostmi a mohli se tak začít soustředit na daleko důležitější problémy, tedy na probíhající občanskou válku v jejich státě. Dalším důležitým bodem Brest-Litevského míru se poté stal návrat zajatých vojáků ústředních mocností zpátky do jejich vlasti. Abychom pochopili situaci, tak tehdejší Rusko bylo značně nestabilním státem, kde nikdo nevěděl, proti komu vlastně bojuje. I přesto, že se dá říct, že šlo zejména o boj mezi bolševiky a bělogvardějci, situace takto jednoduchá v reálu bohužel nebyla. Vlády na většině území se ujaly takzvané Sověty. Pozor, Sovět jako takový nutně neznamená, že šlo o vlády nakloněné Rudým. Slovo Sovět znamená rada. Šlo o organizace, které byly složeny často z místních vojáků nebo zemědělců a Sověty jako takové mohly mít politiku v podstatě jakoukoliv. Mohly být nakloněny jakékoliv z válčících stran a záleželo tedy zejména na tom, kdo se v daném Sovětu dostal k moci. Existovala tak řada měst nebo území, kde se oficiálně nehlásili ani k jedné z bojujících stran. Jiné zase sice byly spojenci některé ze stran, ale v reálu šlo vlastně o spojenectví v duchu nepřítel mého nepřítele je můj přítel. Dopředu tedy nešlo říct, jak vás v následujícím městě přijmou, zda tam je spřátelená vláda nebo ne. Navíc se i často střídalo velení Sovětů, ať už mírovou cestou nebo vojenským převratem. Takže město, kde vás ještě před týdnem vítali jako osvoboditele, vás dneska přivítá kulometnou palbou. Jednoduše by se tato situace dala popsat dvěma slovy. Bordel a chaos. Situaci nepomáhalo navíc ani to, že se nedalo téměř rozeznat spojence od nepřítele, protože všechny bojující strany používaly zejména klasické uniformy carského Ruska. Na dálku jste tak jenom s obtížemi poznali, zda se daný voják řadí mezi bělogvardějce nebo mezi československé legionáře. A v tomhletom chaosu se náhle ocitávají 10 000 příslušníků československého vojska na Rusy. Je samozřejmě pochopitelné, že o skvěle vycvičené vojsko s perfektním vedením a záviděníhodnou morálkou by měly zájem obě strany. Ovšem naši dobrovolci se rozhodují zachovávat neutralitu. Jejich hlavním cílem je nyní opustit Rusko a přidat se ke svým bratrům, kteří v té době bojí ve Francii a v Itálii. Původně měli Čechoslováci odplout z přístavů Murmansk a Archangelsk, které se nacházejí na severu Ruska. A částečně k tomu také dochází. První transport pod velením Otakara Husáka odplouvá již v polovině října 1917. Ovšem poté dochází k zamrznutí těchto přístavů a další přesun našich jednotek je tak v podstatě vyloučen. Navíc se podstatně zhoršuje i situace v Rusku a mezi vojáky i politickým vedením vzrůstají obavy, aby Čechoslováky nepostihl osud srbské legie. Jejíž členové byli postupně nejdříve odzbrojeni a následně internováni v Kazani. Jediným možným přístavem se tak stává Vladivostok. Má to ale jeden velký háček. Většina našeho československého vojska na Rusy se v té době nachází někde na dnešní hranici Ukrajiny a Ruska. Mezi nimi a Vladivostokem tak stojí vzdálenost někdy i více jak 8 000 kilometrů skrze promrzlou Sibiř, která je navíc nyní jedním z hlavních válčišť mezi rudými a bílými. Chtě nechtě se tak vydávají naše vlaky na cestu. Proti ním však zároveň proudí tisíce a tisíce válečných zajatců, kteří se vracejí zpátky do ústředních mocností.
Jejich vlaky mají pak na trati proti legionářům přednost. Mezi bolševiky pak začíná i vzrůstat chuť přidružit Čechoslováky do svojí armády. Rudoarmějci tajně doufali, že se do jejich řad přidá i více jak 10 000 Čechů. Realita byla ale taková, že to bylo zhruba procento. Bolševici se v čele s Lvem Davidovičem Trockým rozhodli tedy provést poněkud méně mírové řešení. Nejdříve ale museli naše vojáky odzbrojit. Byly tedy zavedeny kvóty na to, kolik pušek, kulometů a dalších zbraní smí být na kolik vojáků. Legionáři tak vždy museli zbraně odevzdávat na železničních stanicích. Ovšem nebyly vyžadovány pouze zbraně, ale i letadla, nářadí, náhradní díly, vozidla a tak dále. Kvóty na maximální počet těchto věcí se ale stále snižovaly a bylo jich tak zabavováno stále více a více. V každé další projeté stanici se tak ešelony stávaly pomalu méně a méně obrany schopné a že zbraně byly na trati, která byla doslova obklíčena bandity, opravdu potřeba. Legionáři na zabavování zbraní samozřejmě reagovali tak, že je zkoušeli schovávat a vytvářeli se ve vagonech různé úkryty, kam by se dala schovat byt jenom aspoň jedna puška. Což ale vedlo k tomu, že bolševici následně prováděli daleko důklednější prohlídky vlaků. Napětí a nedůvěra mezi oběma stranami tak velmi rychle rostla a legionáři si jasně uvědomovali, že pokud nějak nezakročí, stanou se z nich brzy civilisté. A civilisté v tomto prostředí neměli šanci se ubránit. Následující události tak probíhaly zhruba takto. 7. dubna vydává Lev Davidovič Trocký rozkaz, že pokud by se chtěli Čechoslováci dopravovat směrem na východ na vlastní pěst a odporovat tak rozkazům a dohodám s místními Sověty, bude jejich evakuace úplně zastavena. Navíc se naši legionáři v Penze dozvídají, že jeden z hlavních představitelů československých komunistů, komisař Jaroslav Štrombach, se v Moskvě snaží, co to jde, právě o úplné zastavení jejich přepravy. O 2 dny později vydává Sovět v Omsku zákaz k pohybu našich vojsk. Jednotlivé ešelony mají být od sebe odděleny co největší vzdáleností a tím izolovány. K zastavení vlaků s našimi legionáři má být nasazeno všech prostředků. 11. dubna je v Penze delegátům odbočky Československé národní rady v Rusku oznámeno, že Čechoslováci mají v co největším počtu přejít do řad Rudé armády a následně začínají agitace představitelů Československé sociálně demokratické strany v Rusku. Ti lákají naše vojáky do řad Rudé armády. Nabídky ale využije pouze asi 100 legionářů. Tuto skupinu dalšího dne komisař Štrombach spojuje s další 100 vojáků, která s ním přišla z Moskvy. A vzniká tak první československý revoluční pluk Rudé armády o počtu celých 200 mužů. Jen pro porovnání, československé legie v té době čítali zhruba asi 40 000 mužů. 13. duben. Tohoto dne se v Kirsanovu konala porada velení 1. střelecké divize husitské a pluků, které pod ní spadaly. Bylo probíráno nebezpečí agitátorů a také stále častější porušování dohod, které legionářům zaručil penzenský Sovět. Mnohé Sověty dohodu o postupu našich jednotek na východ totiž odmítali dodržovat a legionáři se tak často zbytečně zasekávali na cestě. Velitelé našich jednotek tak požadovali po odbočce Československé národní rady v Rusku, aby zasáhla jak proti agitátorům, tak nedodržování dohod. Zároveň jim ale bylo i oznámeno, v případě, že bude nátlak ze strany Rudých pokračovat, budou si muset cestu na východ legionáři vynutit silou. 2 dny na to odbočka rady reaguje a probíhá jednání s hlavním představitelem penzemského sovětu Vasilijem Kurajevem. Představitelé rady protestovali proti akcím agitátorů, načež jim bylo vyřízeno, že agitátoři pracují přesně dle rozkazu Lva Davidoviče Trockého, který si žádá, aby se co nejvíce Čechoslováků přidalo do řad Rudé armády. Výsledkem jednání bylo tedy to, že agitace omezena nebude. Dalšího dne v Penze dochází k tomu, že agitátoři obsazují několik míst v komisi pro odzbrojování československých jednotek. Ti následně nařizují další a další v podstatě už šikanující prohlídky vlaků, které už byly několikrát prohledány. A snaží se tak o zabavení co největšího množství zbraní a co největší možné zdržení našich vlaků. Zde je potřeba říci, že ani ne zdaleka všichni němečtí a rakousko-uherští zajatci se začali vracet do své vlasti. Ba právě naopak,
Stovky tisíc z nich se přidali do řad Rudé armády a začali tvořit vlastní jednotky, takzvané internacionály. Když místní sovět vydal například povolení k průjezdu československých vlaků, internacionalisté mohli jednoduše usoudit, že naše vlaky dále nepojedou a i přes nesouhlas sovětu, tak naše vlaky odstavili. Proti tvorbě internacionál a jejich působení v Rusku se také brzo ohradilo Německo a žádalo zastavení jejich činnosti a rozpuštění a následný návrat jejich členů do vlasti. Na toto řada ruských velitelů reagovala tím, že bylo internacionalistům přiděleno ruské občanství a tím byli vyvázáni toho tyto požadavky plnit. 17. dubna přijímají představitelé některých internacionalistů rezoluci, která přikazovala zastavit a odzbrojit všechny vlaky našich legionářů mezi Volhou a Uralem. Přidávají se k nim ale i další města, jako byl například Irkutsk. Rudá armáda na to nemohla reagovat ani kdyby chtěla. Internacionalisté totiž v okolí magistrály představovali největší složku Rudé armády a mohli si tak v podstatě dělat, co je napadlo. Jednotky Rudé armády, složené zejména z původních obyvatel ruského impéria, se nacházely například v okolí Moskvy, Uralu a tak dále, zatímco v okolí trati to byli hlavně Maďaři a Němci. Což také dává logický smysl, jelikož byli rekrutováni právě ze zde projíždějících vlaků se zajatci. Právě internacionalisté k československým dobrovolníkům chovali velkou nenávist a také to dávali patrně najevo. Právě s nimi měli naši vojáci v následujících měsících svést ty nejkrvavější a nejkrutější boje. 21. dubna vydává sovětský lidový komisař zahraničních věcí Georgij Čičerin po německém nátlaku rozkaz, že na trati budou mít rakousko-uherští a němečtí zajatci vždycky přednost před československými legionáři. Celý rozkaz pak zněl takto. Německo se obává japonského útoku na Sibiř a důrazně požaduje, aby bylo zahájeno nouzové evakuování německých vězňů z východní Sibiře do západního nebo evropského Ruska. Použijte prosím všechny prostředky. Československá vojska by se neměla pohybovat na východ. Řada legionářů si tento rozkaz vysvětlila tím, že může v budoucnosti dojít k jejich zajetí a následnému předání do rukou ústředních mocností, kde by je víceméně všechny čekal trest smrti za vlastizradu. Tento rozkaz se tak stává jedním z posledních hřebíčků do rakve celé neutrality mezi Čechoslováky a Sověty. Čičerin sice dalšího dne svůj rozkaz doplňuje o další informace, že pohyb československých vlaků má být zastaven proto, že dojde k jejich přesměrování na Murmansk a Archangelsk, ale už to nezmění vůbec nic. Na zítří 23. dubna přikazuje Trockij všem Sovětům neprodleně odzbrojit a internovat všechny válečné zajatce, a to do doby, než bude moci proběhnout jejich repatriace. Tento rozkaz se ale nevztahoval na příslušníky internacionál. Naproti tomu do něj měli ale spadat příslušníci československého vojska na Rusy. 25. dubna doráží do Vladivostoku první československý vlak, a sice 5. střeleckého pluku pražského Tomáše Garrigua Masaryka. Legionáři přijíždějí do města prakticky úplně odzbrojení, kvůli několikrát porušeným dohodám o odevzdání zbraní. Podobně dopadly i další vlaky. A i proto byli následně vyzbrojeni naši vojáci zbraněmi jejich japonských spojenců, kteří se již ve Vladivostoku nacházeli. Jednou z nejpoužívanějších zbraní našich legií v Rusku se tak stává puška Arisaka typ 30. 27. dubna v Penze probíhá další konference první československé střelecké divize. Při ní se začíná ozývat čím dál tím více hlasů proti tomu, jak smířlivě a řekněme měkce se představitelé odbočky Československé národní rady staví proti bolševické šikaně a agitaci. Zaznívají i hlasy o tom, že by měla být odbočka zbavena práva na reprezentaci vojska a jejich úlohu by měli přebrat volení kandidáti z jeho řad. 30. dubna je v Moskvě rozhodnuto, že se naše jednotky rozdělí na dvě poloviny. Vlaky, které se nacházejí na východ od Omska, budou pokračovat do Vladivostoku, zatímco zbylé se navrátí do Penzy a budou směřovat do přístavu na severu. Tento krok byl nejspíše domluvený s představiteli Československé sociálně demokratické strany v Rusku a mělo jít o zástěrku, jak získat Čechoslováky do řad Rudé armády. V Omsku se o tom faktu dozvídají delegáti odbočky Národní rady a ihned vznáší protest. Jeden z delegátů, Prokop Maxa,
následně odjíždí do Irkutsku, kde se mu podaří vyjednat, že tento rozkaz se nebude týkat žádného z pluků 2. střelecké divize. V potenciálním nebezpečí se tak ocitá pouze 1. divize, která se vesměs celá nacházela v okolí Penzy. 1. května končí konference v Penze, kde se delegáti 1. střelecké divize rozhodli zachovat podporu odbočce Československé národní rady, ovšem za předpokladu, že odteď bude daleko razantnější ve vyjednávání a prosazování cesty do Vladivostoku. Představitelé Československé sociálně demokratické strany byli během konference totálně přehlasováni a na to reagovali následujícího dne, kdy při takzvané veřejné schůzi chtěli zvrátit výsledek předešlého hlasování a případně přemluvit alespoň některé vojáky k tomu, aby do Francie odjeli severní cestou. Celé jejich snažení ale skončilo ještě větším fiaskem než předchozího dne. Nejen, že se k jejich rudému vojsku nikdo nepřidal, navíc ale asi polovina vojáků, kteří již v něm byli, přešla zpátky do československých legií. Sobota 4. května není spjata s žádnou politickou událostí, ale s vlakovým neštěstím. V Nikulinu došlo k havárii, při které bylo zničeno 11 vagónů s polními pekárnami 1. střelecké divize. Kromě hmotných škod také bohužel zemřelo 13 legionářů a 50 jich bylo raněno. 6. května informuje jednotlivé odbočky Československé národní rady v Rusku její místopředseda Bohumil Čermák z Moskvy, že přesun jednotek severní cestou je společným plánem Rady lidových komisařů a nejvyšší dohodové rady. Odbočky se tak rozhodují v Moskvě uskutečnit setkání, kde budou tyto okolnosti projednány. Všechno ale mělo dopadnout úplně jinak. Již následujícího dne, tedy 7. května, dochází v Nikolajevsku k prvnímu velkému incidentu mezi rudými a legionáři. Místní sovět se totiž pokusí zatknout velitele zdejších československých vlaků. Záminkou se jim mělo stát natažení drátů pro telefon mezi nimi. Kapitán Eduard Kadlec je zatčen a společně s ním i několik dalších legionářů. Avšak veliteli druhého vlaku, kapitánu Radolu Gajdovi, se podaří z nastražené pasti uniknout na nádraží a vyhlásit poplach. Téměř naprosto odzbrojené jednotky legionářů rychle obsazují sklad zbraní a vyzbrojují se. Během 2 hodin je obsazeno celé město. Při následujícím vyjednávání Sověti propouští všechny zatčené Čechoslováky a ti se naproti tomu zaručují, že před odjezdem odevzdají zbraně uzmuté ze skladů. Tento incident nutí Radolu Gajdu, velitele 7. střeleckého pluku Tatranského, jednat. 10. května se tak v Nikolajevsku setkává s představiteli tajných protibolševických skupin z několika okolních měst, včetně Nikolajevska. Společně se dohadují na možnosti spolupráce při případném zahájení nepřátelství mezi československými jednotkami a místními sověty. Píše se 12. května a generál Nikolaj Kolomenský, velitel 1. československé divize husitské, souhlasí s návrhem velitelů svých pluků a zahajují tak skryté přípravy na převzetí jejich dopravy do Vladivostoku do svých vlastních rukou. Na západ od Penzy pak vysílají rozvědčické skupiny, které mají získávat informace o posádkách rudoarmějců a jejich výzbroji. Zvláštní pozornost je pak věnována Alexandrovskému mostu přes řeku Volhu. Ten byl totiž životně důležitý, jelikož se jednalo o klíčový bod v cestě z evropského Ruska přes Ural až na Sibiř. Jeho ztráta nebo zničení mohlo izolovat československé jednotky na západ od něj. O tomto konání a plánování byly následně kurýry informováni velitelé vlaků mezi Čeljabinskem a Irkutskem. Čechoslovákům je v této době zcela jasné, že k ozbrojenému střetnutí mezi nimi a rudými musí chtě nechtě jednou dojít. Otázkou jenom bylo kdy, kde a za jakých okolností. 13. května proběhne plánovaná schůze odbočky Československé národní rady v Moskvě. Ta jedná s francouzským vojenským ataše generálem Jeanem Leverněm a ten potvrzuje, že plán o rozdělení legionářských vojsk a jejich evakuace skrze severní a východní cestu sice vzešel ze sovětské strany, ale nejvyšší rada dohody tento návrh schválila a rozhodla se garantovat bezpečnost československých jednotek při jejich přesunu přes ruské území. 14. května, tedy o den poté, se ale všechno mění a dochází k tomu na nádraží v Čeljabinsku. Českoslovenští příslušníci 6. pluku Hanáckého se pohybovali po zdejším peróně a bavili se se zdejšími rakousko-uherskými zajatci. Nejspíše se zde také snažili mezi nimi naverbovat další vojáky do svých řad.
Bohužel nejspíše příliš tlačili na pilu a s několika zajatci se nepohodli, protože následně z jednoho z projíždějících vlaků vyhodil jeden z nich blíže neurčený předmět, buď to kus kovu nebo kámen. Ten těžce zraní jednoho z našich legionářů. Jeho druzi na to reagují zastavením vlaku a po následné identifikaci viníka ho zlinčují. Trošku paradoxem je, že pachatelem tohoto činu měl být údajně Slovák. Pořádek do toho vnese až místní Sovět, který vojáky rozežene, ale nikoho nezatkne a ani nezačíná s vyšetřováním. Celou událost pouze předává do Moskvy. Následujícího dne dochází k jednání mezi Lvem Davidovičem Trockým a představiteli odbočky Československé národní rady v Rusku. Trocký na oko souhlasí s rozdělením našeho vojska na jednotlivé divize a s tím, že jedna se bude evakuovat skrze východní cestu a druhá skrze severní. Za přepravu našich jednotek z Murmansku a Archangelsku se zaručili Britové a dohodové státy také garantují znovu absolutní bezpečnost našich československých jednotek při přesunu do těchto přístavů. Představitelé Národní rady s těmito návrhy nakonec souhlasí. Trocký ale již v té době věděl o incidentu v Čeljabinsku a bolševická vláda se rozhodla, že československé jednotky budou rozpuštěni a jejich příslušníci se mají následně buďto přidat do řad Rudé armády nebo do pracovních komun. Celé toto jednání tak bylo jenom zastíracím manévrem, který Trocký udělal proto, aby mezi Čechoslováky a představiteli dohody vzbudil co největší důvěru. V Čeljabinsku je zatím svolán sraz delegátů všech vojenských jednotek, aby byl probrán následující postup. Schází se zde tak většina představitelů první střelecké divize. Jednání se ale zatím odkládají do příjezdu představitelů i druhé divize. 17. května zahajuje Sovět v Čeljabinsku rozsáhlé vyšetřování incidentu ze 14. května. Pod záminkou výslechu si do své budovy pozve řadu legionářů a velitelů. Všechny následně nechává zatknout. Legionáři se rozhodují na vyjednávání do Sovětu poslat dva vysoce postavené důstojníky, ale i ti jsou i hned zatčeni. Jednomu se však podaří uniknout a následně informuje své druhy. Toto byla pro naše legionáře ta poslední pomyslná kapka. 3000 prakticky neozbrojených Čechoslováků berou útokem město. Obsazují armádní sklady, berou zbraně a obsazují následně i budovu Sovětu. Ten kapituluje a předává zpět všechny zajaté Čechoslováky. Dochází k dohodě, že následně i Čechoslováci odebrají všechny uzmuté zbraně. Sovět kapituloval, ale ještě ovšem stihl informovat Moskvu. Toto vystoupení našich vojáků se stalo pro Lva Trockého záminkou proto začít s těmi odbojnými Čechoslováky jednat bez rukaviček. Komisař Štromach na jeho rozkaz informuje jednotky Rudé armády podél trati, že na smluvené heslo mají všechny provést odzbrojení a zastavení československých vlaků, a to i za použití síly. 18. května do Čeljabinska doráží většina delegátů i z 2. střelecké divize a začínají zde debaty o následujícím postupu. Nakonec je jednohlasně odsouhlaseno, že všechny československé vlaky se vydají do Vladivostoku, a to i přes dohody smluvené odbočkou Československé národní rady. Jednání mají ale ještě dále pokračovat. Dne 20. května se začínají jednotky Rudé armády na rozkaz komisařů soustředit do oblastí, kde se nacházejí československé vlaky. Z dochovaných zpráv vyplývá, že představitelé Rudé armády očekávali klidné a naprosto nekonfliktní předání zbraní. Nemohli být dále od pravdy. V Čeljabinsku na pokračování konference proběhlo konečné usnesení na zajištění dopravy československých legií do Vladivostoku takzvaně vlastním pořádkem. Následně delegáti konfrontovali dorazivší představitele odbočky Československé národní rady. Ti jsou vystaveni velmi silné kritice za jejich ústupky vůči Sovětům a je jim oznámeno, že Československý armádní sbor již jimi není politicky řízen. Vojenští delegáti si odhlasovali to, že se stávají jedinou autoritou, které armádní sbor podléhá. Nakonec po debatě dojde k jakémusi kompromisu. Vzniká takzvaný prozatímní výkonný výbor. Ten tvoří 4 členové odbočky Československé národní rady, 4 zvolení delegáti z řad vojenských jednotek, tedy 2 na každou divizi, a nakonec také 3 zvolení vojenští odborníci. Těmi se stávají plukovník Sergej Nikolajevič Vojcechovský, kapitán Radola Gajda a poručík Stanislav Čeček. Ovšem členové výboru z řad Národní rady
nebyli považováni za plnohodnotné členy, ale pouze jako jakýsi poradní orgán. Následujícího dne je o výsledku sjezdu a plánu na následný postup informována za pomoci telegramu Národní rada Československá. Tímto oficiálně začíná povstání československých lidí v Rusku. 22. května již dochází k prvnímu útoku Rudé armády na československý vlak v Krasnojarsku. Postupně dochází k dalším a dalším útokům. Čechoslováci jsou často přečísleni a hlavně v podstatě neozbrojení. Za využití klacků, kamení, kladiv a dalších nástrojů tak berou útokem kulometná hnízda a další palebná postavení nepřítele. Jejich ukořistěné zbraně pak otáčejí proti nim. Je vlastně až zázrakem, že když se většina přestřelek nese v tomto duchu, jsou Čechoslováci schopni v řadách Rudých napáchat několikanásobně větší ztráty. Během několika týdnů se pár desítek tisíc mužů stává vládci Sibiře a jejich vláda nad tímto územím potrvá 2 roky. V podstatě bez jediné porážky dokáží tito muži překonat celou jižní Sibiř a budou tak po středověkých mongolských hordách jedinou armádou světa, které se to podaří. 14. května 1918 v Čeljabinsku tak začíná největší a nejslavnější kapitola našich vojenských dějin od dob husitských válek. A je pozoruhodné, jak se legionáři jako takoví husitům podobali. Místovozové hradby měly vlaky, které se rovněž často stávaly téměř nedobytnou pevností, která navíc dokázala jejich obyvatelům propůjčit úplné všechno, od místa na spaní, kovárny, přes pekárny až po nemocnici nebo poštu. Jedním z mužů v jejich čele byl rovněž jednooký Jan. Stejně jako husité, byli i naši legionáři doslova obklíčeni nepřítelem a i přesto ho dokázali porážet. I díky jejich zkušenostem se pak z řad těchto mužů stává naprostý výkvět naší armády. Většina nejvyšších vojenských postů je během první republiky zastávána právě legionáři z Ruska. Jejich kvality jako velitelů pak dosahují bez jakýchkoliv nadsázek světové úrovně. Legionářští velitelé, jako byl Sergej Vojcechovský, Radola Gajda, Lev Prchala nebo Stanislav Čeček, vešli ve známost zejména pro svoji skvělou bojovou taktiku, která spoléhala zejména na manévrovací boj. Tato taktika se pak přenesla i do řad naší československé armády. Jejich důležitou vlastností byla ale i schopnost měnit taktiku na tom, jak si to vyžadovala momentální situace. Což ukazuje i to, že bez jakéhokoliv pořádného výcviku vyhráli jedinou námořní bitvu, kterou náš stát kdy svedl. Díky vysoké morálce, skvělému vedení a výbornému výcviku představovali českoslovenští legionáři rozhodně jednu z nejlepších vojenských jednotek první světové války. Jejich mnoho tisíc kilometrů dlouhá cesta se stane v Československu legendou a začátkem takzvané legionářské tradice, kterou bychom měli i my dnes připomínat a ctít. Nenajdeme totiž ani ve světě o moc více lepších ukázek toho, jak těžké překážky jde překonat za pomoci bratrství, lásky k vlasti a odhodlání vrátit se domů. V téměř každé rodině, včetně té mojí, existuje předek, který v těchto jednotkách sloužil, ať už to byly přímo legie v Rusku, nebo jejich bratři ve zbrani z Francie a Itálie, kteří své nejtěžší bitvy sváděli o více jak 10 000 kilometrů dále na západ. Následně to byli muži právě z těchto 2 zmíněných front, kteří rozhodli 2 války, které Československo vedlo po svém vzniku. Ctěme tedy naší legionářskou tradici a nikdy nezapomeňme na téměř 100 000 mužů, jejichž krev a pot vydobil naší národní samostatnost a svobodu. Za mě říkám, nezapomenu a děkuji každému z vás. Mé jméno je Lukáš, jsem historický dobrodruh a vy nezapomeňte, že znalostí není nikdy dost.